konci tohoto videa a tohle video je tag kdyby bylo kdyby. Asi Emma Roberts, protože prostě chodí s... Já nevím pořád, jak se to jeho jméno čte, prostě Evan. A on je tak strašně dokonalý, že to ani není možný. On je... Pane bože. Tak tahle otázka je celkem divná, jako úplně nevím, jak to má být myšlený, ale já nevím, asi narcis. Protože já jsem takový narcis, prostě jsem strašně dokonalá. Tak prostě takový ty filmový kluci úplně ideální, jakože prostě hezký, milej, vypracovaný, jakože přišáky. Dobrý zadek, nevím, jestli jsem říkala, prostě milej, hodnej, vtipnej a musí mluvit plynule anglicky, protože já bych si s ním povídala prostě anglicky. Točím video a budou mi všichni psát. Aby všichni, koho prostě mám ráda, byli zdraví a šťastní a já teda taky. I když já jsem oboje jakž takž. No, asi bych byla taková ta princezna, co by furt nevěděla, co se má oblíknout. Ale jako nevím, no, asi bych byla hodně vybíravá na prince, což se dá říct, že jsem. Ale jako byla bych celkem hodná určitě a hlavně hezká, protože to já vlastně jsem. Asi by to bylo teda to, že neřeknu pravdu hned na rovinu, ale řeknu ji třeba až po nějaký době, což mě na mě celkem štve a fakt bych se toho chtěla zbavit, ale jako snažím se, ale... Asi šíření pomluv, který fakt jako nejsou pravda třeba, nebo to, že jeden na druhýho žárlí, všichni si všechno závidí, místo toho, aby se snažili to taky získat. A odsuzování lidí podle vzhledu nebo podle toho, co slyšeli, to je fakt příšerný. Tohle prostě nedělejte. Teď... Proč? To je úplně nelogický. Zrekonstruovala bych úplně náš byt celkově. Nakoupila bych si strašně moc oblečení a i kosmetiky. A rozdělila bych se určitě s rodinou, protože jsem takový andílek. Ne. Určitě prababička, protože jsem ji nikdy nepoznala a fakt by mě zajímalo, jaká byla. Určitě Ben Wolf, protože ten byl tak úžasný. Fanoušci American Horror Story prostě ví. A byl skvělej a určitě jeho strašná škoda. A nevím. Já radši budu mít něco v mozku, než krásu na obličeji, takže asi takhle. A popravdě si myslím, že takhle to já i mám. Teď jako mě budou všichni hrozně hejtovat, že si myslím, že jsem chytrá a rozumná, ale já si prostě myslím, že jsem. Tohle teda celý video, určitě ho natočte taky, kdo chcete, protože si myslím, že je to skvělej tag. Dneska jeden matek, takže doufám, že jste něco dali mamince, nebo jí popřáli, nebo něco takového.